duše a svět. Pravda, nedovedu říci, co a jaká duše je. Duševní činnosti přičítám duši a částečně i tělu, mozku, smyslům, ale jak na sebe duše a tělo navzájem působí, to nevím, Ostatně žádný výklad, ať materialism nebo psychofyzický paralelism to nedovedou přijatelně vysvětlit. A jaký bude, jaký může být život po smrti, to vím tím méně. Že bychom po smrti splinuli s nějakou božskou prapodstatou, jak učí monism, panteism, panenteism, Tomu nedovedu věřit. Já chci být já i po smrti. Nechci se rozplynout v nějaké metafyzické kaši. Jsem metafyzický individualista, chcete-li to nějak nazvat. Snad po smrti se nám dostane plnějšího a plného poznání. Také poznání Boha. Snad, že posmrtný život je asymptotickým přibližováním Bohu. Pořád a pořád blíž, bez konce blíž. Tož ano, i to je pokračování života zde, protože Bůh je hlavním a předním předmětem našeho přemýšlování, poznávání a usilování. Bůh a duše, jedno souvisí s druhým. Duše a Bůh toť dvoj problém našeho myšlení i snažení. Řekl bych, pravý úkol života. Mluvíte jako čirý spiritualista a přece po celý život jste bral na sebe jiné úkoly. Aktuální, praktické, reální. Ne, nadarmu vám říkali realista. To se rozumí, pane, ale vždyť i v tom aktuálním a hmotném se odehrává dějství duchovní a věčné. Právě dnes jsem našel ve svých papírech orientální rčení. Člověk má jednat, jako by záleželo na všem, ale v jeho nitru sedí malý Buddha kterému nezáleží na ničem. Na ničem to je řečeno a cítěno orientálně. Po našem by bylo, kterému za vším tím časným a hmotným a v něm záleží na tom, co je věčné a duchovní. Víra v duchovost, zdůrazňování duchovosti, Neznamená, že máme a smíme přezírat hmotu a tělo. Filozoficky vzato, vždyť nevíme, co hmota svou podstatou je. Je nám tak dána jako duše, je nám dána jen prostřednictvím duše, skrze naše vnímání a myšlení, jaké pak máme právo ji podceňovat. Všechno, Poznávání hmoty je jen rozvíjení naší duševní činnosti. Duše a hmota nestojí proti sobě. Duše, tělo i hmota, celá skutečnost jsou nám dány k poznání a pěstění. Duši i své hmotné okolí máme vést k větší dokonalosti. Představa, že hmota je něco nižšího a nečistšího než duch, je pochybená. V tom chybuje Platón a po něm teologové a filozofové, že se s opovržením odvracejí od hmoty, od přírody a od světa. A přece se sám nazýváte platonikem. Ano. Ale to neznamená, že přijímám Platónovi názory všecky. Jsem platonikem potud, že v kosmu hledám ideje, že v tom, co pomíjí, hledám to, co trvá a je věčné. Nemohu se zajímat jen o pohyb, ale o to, co se pohybuje, co se mění, ve vývoji přírodním hledám účel a řád v dějstvu historickém smysl. Kladu si otázku, k čemu se to všecko dělo a kam to směřuje. Proti darvinismu, proti jednostrannému evolucionismu a historismu zdůrazňuju stránku statickou. To, co trvá, a je na věky nejen Heraklitovo pantarej, nejen stála změna, ale podstata věcí se měnících. Vedle dynamiky a v ní statika, veliká architektura všeho bytí. Proto i v člověku hledám to, co trvá. Jeho nesmrtnou duši. Prozřetelnost. Hledat účel a smysl dění a dějin, to je skoro jako věřit v prozřetelnost. Baže! Věřím, musím věřit v prozřetelnost, která řídí vývoj světa a lidstva a kohokoliv z nás. Jakmile uznávám Boha stvořitele a ředitele, musím vidět ve všem, co jest nějaký řád, plán a rozumné určení. Čili determinism? Ano, to se rozumí. Determinism znamená pevný řád v přírodě, v člověku a v společnosti a v jejich vývoji, Všude přesná zákonnost. Nalézáme ji ve hmotě, objevujeme krásný pořádek atomů. Čím dál tím víc, budeme tu zákonnost moci stopovat i v životě člověka, v dějích států, národů a lidstva, pane, a budeme moci s ní vědomně spolupracovat. Čím víc budeme poznávat, tím jasněji se nám odhalí plán a účel všeho. Samopoznávání je zjišťování zákonů a uvádění faktů v zákonitý řád. A to jsme teprve na začátku. Když řeknete determinism, kladete tím starý problém. Co tedy je se svobodou vůle? Je-li naše jednání řízeno ať prozřetelností nebo přírodní kauzalitou. Není naše domnělá vůle a mravní svoboda? Jen iluzí? Není. Můžeme volit, to přece nám zaručuje sama zkušenost. Jen v kauzálním světě můžeme předvídat, jednat promyšleně, připravovat budoucnost tedy opravdu chtít determinism nevylučuje volnost, ale zvůli, chvilkovost a nestálost vede k vytrvalosti a k důslednosti. Bez determinismu, bez přísného zřetězení příčin a následků by nebylo odpovědnosti, byla by čirá náhodnost. Nemohli bychom za své skutky a pohnutky našeho jednání by v nás vyvstávaly bezdůvodně a na Bůh. Myslím, že svoboda vůle není porušením příčinnosti. Je to jen možnost vkládat do kauzálního dění příčiny nové. Řekl bych to tak: svoboda i předurčenost člověka je dána jeho poměrem k Bohu všemohoucímu a vševědoucímu, vědoucímu minulost i budoucnost, tuto budoucnost určujícímu. Člověk je podle obrazu božího. Bůh nemohl stvořit člověka jinak než k svému obrazu a podobenství. Z toho pro člověka plyne Uvědomili synergizm, součinnost s vůlí Boží. V poznávání přírody a člověka, ve vnikání do zákonů přírodních, duševních a dějiných, v přijímání a plnění těch zákonů jsme účastní na Božím tvoření a řízení světa. Bůh nás nechává pracovat. Při svém díle. Chce po nás práci, tedy spolupráci. Každé součinění i mezi lidmi zahrnuje svobodu i podrobenost, iniciativu i vázanost. Synergie svůlí boží. Dává člověku míru jeho svobody a determinovanosti. Čím je silnější a uvědomělejší, tím víc je obého. Determinismus. Pravda. Lidé si myslí, že zbavuje člověka odpovědnosti, ale Bůh mi nepředpisuje, abych teď zvedl pravou ruku nebo levou minima non curat pretor. Jsme vedle Boha a pod Bohem bytostmi autonomními. Máme právo iniciativy a neseme i tíhu odpovědnosti. Odtud povinnost aktivismu a snažení odhodlanosti a statečnosti. Svoboda, pane, je stejně těžká jako povinnost. Cítíme, že vůle bolí. Chtít je práce. Rozhodovat unavuje. To je tvoření něčeho nového. Záviděl jsem za války vojákům, že se jim poroučilo, že mohli jen poslouchat a nemuseli rozhodovat. Já jsem musel rozhodovat, ba i poroučet stále, nejen myslit, ale strašně chtít. Vím tedy, co to je. Determinism neznamená nesvobodu, naopak. Člověk nevyspělý, který nechápe světový řád a jeho grandióznost, člověk ve své prvotní slabosti a nesoudnosti vidí ve světě i ve svém vlastním životě jen kaleidoskop jednotlivých nesouvislých jevů vidí všude nerozumnou libovůli duchů, bohů, náhody a slepého fáta. To je vidět i dnes. Pověrčiví bývají nejspíše lidé odkázaní na náhodu, hráči, lovci, lidé od divadla a podobně. Přirozeně. Kdo věří v náhodu, věří i v bůžky a zázraky. Pověra je indeterministická. Primitiv je metafyzickým indeterministou, podléhá slepě impulzům, řídí se svou zvůlí, je metafyzickým anarchistou. To bych neřekl. Právě u divochů. U přírodních národů je život jedince nejvíc spoután tradicemi, rituálními předpisy a sociálními zvyky. Tak to vidíte. Indeterminista je otrok. Je slepě je vázán zvyky a pověrami, je podroben svým pudům, nemá svobodné vůle. Takové primitivy máte i mezi námi člověk má jen tolik rozumné svobody, kolik determinismu dovede pochopit v sobě i v řádu světa. Ty spory o determinism a indeterminism, kuriózní historie stará, jako filozofické myšlení. Už u řeků padlo slovo Theos a Bůh bez viny středověku vrtala hlavou predestinace, když Bůh ví a určuje vše, ví napřed a předurčuje, kdo bude dobrý, kdo zlý, kdo bude spasen a kdo zatracen. Pavel, Augustin, Tomáš Akvinský, později Luther, Zwingli a Kalvín měli o předurčení divné názory, z části hleděli tvrdost predestinace zmírnit učením o boží milosti. I dnešní teologové vymýšlejí často jen slova a ne pojmy, jak smířit svobodu lidské vůle s boží všemocí. Myslím, nikam to nevede. Nedivím se, že jeden papež spory o svobodu vůle a předurčení jednoduše zakázal. Je to tvrdý oříšek. Mně, z s z uznání teleologického řádu světového, vyplývá determinism důsledně. I my naplňujeme všesvětovou světovou zákonnost a jednáme příčině. I ve svých chybách? Ovšem. Ale máme možnost volit mezi mnohostí příčin. Máme možnost hodnotit. Veškerá výchova i převýchova, mravní odpovědnost a trest spočívá na determinismu. Doufáme, že výchovou ukládáme do dětí pohnutky dobrého konání. A k čemu byl by trest? Kdyby neodstrašoval, kdyby nebyl příčinou a pohnutkou nápravy. A co trest smrti? To je kapitola zvláštní. Právo trestat smrtí je právo hrozné a soudíc podle jeho dějin a vývoje bude v budoucnosti zrušeno. Neptejte se, jak mě bylo, když jsem návrhy na vykonání trestu smrti podpisoval. Trest smrti mi není hlavně odplatou ani zastrašením, není zajištěním proti nebezpečnému zločinci. Máli smysl a oprávnění, tedy pouze jako expiace. Nic nevyváží a nevykoupí tak strašnou věc, jako je surová a zjištná vražda na člověku, než smrt. Takový vrah se provinil na celém člověčenstvu, ale i to platí jen pro dnešní stav kulturní. Budoucí věky Budou mít víc možností prevence, nápravy a převychování, i jasnější poznání kriminální odpovědnosti. V těch a jiných věcech bude třeba postupovat empiricky, snažit se konstatovat, jak člověk skutečně jedná za daných okolností, do jaké míry. Dovede sebe a své jednání kontrolovat a sebe sama vychovávat, pokud je svobodný a za své jednání odpovědný. Přiznávám se, že mně je svědomitá statistika, dejme tomu, o úrazech, milejší než. Několik kapitol Leibnicovi teodice je. Ze statistiky se dovídám, co bývá příčinou úrazů a jak jim podle toho čelit. Když člověk nepije, nestane se mu tak snadno nehoda, jako když pije, ergo nepít. A je to a nechtít vinit a ospravedlňovat pána Boha. Nemoci. Na to jsou doktoři a věda, aby se učili jim čelit. Bída, na to jsme my všichni, abychom ji odstraňovali a tak dále. To tedy je determinism. Poznávat příčiny zla, abychom proti nim mohli přivodit příčiny nápravy. Nebýt fatalistou ani otrokem. Otrokem, sebe samého, ani otrokem okolí. Ať je kdekoliv naše místo nejednat a nepracovat slepě, ale vědomně a svobodně, předvídavě, plánovitě, jako dělník a spolupracovník boží. Tím se také liším od stoicismu. Stoicism dělá ze slavosti ctnost. Je, abych tak řekl, metafyzickým pokročením ramen. Je v něm kus titánské přetvářky. Rezignace teistická je nadějnou skromností.